to už nějaký má, no. Au. Vydrž si něco pro tu fotku, pro boha však. To bych mohl, ne? Já my pracujeme. Ale Martine, tak roku ty křítla mě to... Já pravou nepotřebuji tě v týmu. Já mám, já se tam všetci kousnout. Jasné. Au, to může říct, že přežiju to. No právě. Au.